broučkové ubojí, řekla. Vypadá to, že je jich nějak mocné. Kolikže? Jedenáct? Na mou duši nevím, co si s nima počneme. Přece si nemůžeme nechat dalších jedenáct psů ještě k těm, co už máme. Rychle jsem maminku ujistil, že už mám všechno promyšlené, že jakmile štěňata trochu odrostou, najdu jim nové pány. Dodal jsem, že Margo mi v tom docela určitě pomůže, protože by to mohlo vyřešit její sexuální problémy. Ale čaričku, viděsila se maminka, tohle neříkej, kdo ti zase co nakukal. Vysvětlil jsem mamince, že Larry říkal, že Margo je sexuální štvanec a že by si měla najít nějakou činnost, aby pořád nemyslela jenom na chlapy. Štěňata by jí v tom mohla pomoct, ne? Broučku, to se nehodí, abys takhle mluvil o své sestře, zaupila maminka. Lery by se neměl plést do věcí, kterým nerozumí. Naše Margo není žádný sexuální štvanec, ale je, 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 jak bych to řekla, no taková... taková hodně citlivá, víš? S tím nemá sex nic společného, poněvadž sex je něco úplně jinýho. Dovedej si představit, co by si o nás lidi pomysleli, kdyby tě slyšeli takhle mluvit? Tak. A teď si vem ty pejsánky a někam je uklidť, ano? Vzal jsem tedy košík se štěňaty a odnesl je do stínu pod strom poblíž verandy. Uvázal Lulu a začal štěňata čistit vlhkým hadříkem. Lulu, která usoudila, že košík je pro její potomstvo zcela nevyhovující, se okamžitě dala do práce a vyhloubila pod kořeny stromu pohodlnou noru, do které svou početnou rodinku uložila. Ačkoliv mu to bylo značně proti mysli, věnoval jsem při omývání zvýšenou péči svému oblíbenému pejskovi s ponožkami a uvažoval, jak ho pojmenovat. Nakonec jsem se rozhodl, že mu budu vzhledem k jeho osudu říkat Lazar po domácku lazík. Pečlivě jsem ho uložil k jeho sourozencům a šel si převléknout zablácenou a odštěňat pročuranou košili. Do jídelny jsem dorazil v okamžiku, kdy matka vyprávila mým bratrům o štěňatech. Je to zvláštní, poznamenal Leslí. Já bych neřekl, že ty lidi jsou nějak zvlášť krutý. Oni jednoduše neuvažujou. Všimni si třeba způsobu, jakým cpou zraněný ptáky do loveckých brašen. A jak to bylo dál? Jerry ty štěňata utopil? Samo sebou, že ne, zvolala pohoršeně maminka. Přines je sem k nám. Kriste, pane, zaupil Lery. Už žádný další psi, pokud vím, tak máme čtyři. Ale tohle jsou jenom štěňátka, konejšla ho maminka. Takový malý drobečkové, víš? Kolik je jich? Zajímal se Leslí. Jedenáct, připustila trochu váhavě maminka. Lery odložil příbor a vyvalil na ní oči. Jedenáct? opakoval zděšeně. z dalších psů? Ty se nejspíš zbláznila, mami. Vždyť ti říkám, že to nejsou žádní psy, ale jenom štěňátka, takový drobečkové, ubohý, namítla maminka dotčeně. A Lulu se o ně báječně stará. Kdo je zase Lulu? zeptal se Ledy. Jejich maminka, strašně rostomilá, víš? Takže máme ne jedenáct, ale dvanáct dalších zatracených psů. No, snad máš pravdu. Vlastně jsem je nepočítala. To je právě ta potíž, čílil se Že v téhle rodině ty potvory jak živ nikdo nepočítá. Takže než se jeden naděje, brodí se hromadou zvířat. Je to tu jako přistvoření světa, ještě horší. Než bys řekl Švéd, tak máme z jednoho výrazový hejno. Kam se člověk koukne, tam vidí zběsile se pářící holuby, všelijakých ptáků je tu jako v drůbežárně a to už vůbec nemluvím o hadech, ropuchách a podobný odporný havěti, která by stačila zásobit čarodějnice z Megbeta na 20 let dopředu. A vy si ještě navrh pořídíte 12 dalších psů. No to jenom dokazuje, že naše rodina podlehla hromadnému záchvatu šílenství. To je nesmysl, Leričku bránila se maminka. Děsně přeháníš, když děláš malé kvůli několika štěňátkům. Ty říkáš dvanáctičlený smečce několik? Nakonec to bude u nás vypadat jako na mezinárodní výstavě psů. Já se nasměju, až se ukáže, že jsou to samý feny a až začnou barvit všecky najednou. To tady budou pak probíhat hotový psí sexuální orgie. No vidíš, to jsem ti taky chtěla říct, Chytila se maminka možnosti změnit téma hovoru. Že bys o svý sestře neměl tvrdit, že je sexuální štvanec. Ještě si o ní lidi pomyslí, Bůh ví co. Ale ona je sexuální štvanec, ocekl Lery. Nemá smysl si to tajit. Víš moc dobře, jak to myslím, trvala na svém maminka. Nepřeju si, abys tak mluvil. Naše Margo není žádný sexuální štvanec, ale je, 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 je romantická, abys věděl. To je náramný rozdíl. Já v tom rozdíl nevidím, už klíbl se Ledy. Ale až začnou všechny ty fenky naráz barvit, tak v nich naše Margo bude mít nebezpečnou konkurenci. Tak dost, ledy, to už by stačilo. Namíchla se konečně maminka. A vůbec. Není slušný bavit se u jídla o sexu.